Víte, že vášky patří v říši hmyzu mezi nejdokonalejší letce? Některé druhy vážek dokážou vyvinout rychlost až 50 km za hodinu. Po spáření kladou samice do vody stovky až tisíce vajíček. A po vylíhnutí prožijí nymfy vážek pod vodou většinu života, některé až 5 let. Zatímco průměrná délka života dospělé vážky může být i pouhých 7 dní.